Letošní osmičkový rok je rokem mnoha významných výročí. Pro Českou národní banku je z nich ale nejdůležitější to, které možná většina veřejnosti ani neregistruje. A to 20. výročí zavedení režimu cílování inflace v roce 1998. Tomáši, proč právě toto výročí? Markéto, volba měnového režimu je pro centrální banku svým způsobem něco jako vstup do manželství, který bere té instituci absolutní volnost z hlediska toho, jak se má chovat, ale také tomu jejímu chování v měnové politice dává nějaký jasný řád, strukturu, orientaci do budoucna. A 20. výročí to je vlastně porcelánová svatba, tak to si myslím, že už stojí za připomenutí. V čem konkrétně, když si teď zmínil porcelánovou svatbu, dá se říct, že zavedení toho režimu svatbu připomíná? Tak jsou tam dva další aspekty. Za prvé, když člověk se rozhoduje vstoupit do manželství, tak to dělá s tím, že doufá, že to je na celý život, ale ne vždycky se to povede. A podobně je to i s měnovým režimem a centrální bankou. A ta druhá podobnost je v tom, že je naivní myslet si, že si člověk může najít nějaký ideál typu žena s vzhledem Klaudie Šifrové a mozkem Marie Curie Sklodovské. Pokud se člověk kupne k takové myšlence, tak pravděpodobně zůstane na ocet a podobně i centrální banka vlastně musí vybrat z těch dostupných alternativ a nesnít o něčem naprosto dokonalém. Tak jakým sňatkem tedy to zavedení cílování inflace před 20 lety bylo? Především se dá říct, že to byl sňatek po předchozím ošklivém rozvodu. Tím ošklivým rozvodem byla měnová krize v květnu 1997, která ukončila předchozí režim fixního kurzu. A ono se vlastně ukázalo, že ty režimy fixního kurzu, zase abych použil tu analogii, trpí vysokou rozvodovostí a my jsme v tom nebyli výjimkou. Jaké byly tenkrát jiné možnosti před těmi 20 lety, které Česká národní banka zvažovala? Tak ty dvě reálné možnosti bylo buď to takzvané cílování peněžní zásoby, což už upřímně řečeno byla nevěsta, která byla trošku za svým zenitem a navíc ani tak nenabízela nějaký pevný manželský svazek, ale spíš takový volnější vztah, zase obrazně řečeno v tom smyslu, že se opakovaně v řadě zemí, včetně České republiky, ukázalo, že je velmi slabý, velmi volný vztah mezi vývojem peněžní zásoby a inflací. A pak tou druhou volbou, tou nevěstou, která se nakonec ukázala být atraktivnější, byl režim cílování inflace. Za jakých okolností to rozhodování o režimu měnové politiky probíhalo? Ono bylo uděláno poměrně narychlo, protože právě tím rozvodem, tou měnovou krizí v květnu 1997 centrální banka ztratila ten pevný řád, ten pevný bod pro své rozhodování a musela se velmi rychle rozhlížet po nějakém novém systému, novém režimu. My jsme byli vlastně první centrální bankou v transformující se postkomunistické zemi, která tenhle režim přijala. Takže na jednu stranu to byl sňatek z rozumu, ale na druhou stranu i trošku sňatek bláhový. Byl to takový ten typ sňatku, kdy rodina i přátelé kroutí hlavu a říkají si, jak je možné, proč se vlastně ti blázni berou takhle brzo, teď se dobře neznají, ani nemají vyzkoušeno, jestli spolu dokážou bydlet a už vlastně jdou do toho manželství. A já se musím přiznat, že i já jsem tehdy patřil k té skupině pochybovačů, která si myslela, že ten přechod není úplně dobře připravený a že to nemusí dobře fungovat. Ostatně vlastně jako celý tým hlavního ekonoma Komerční banky, v němž jsem tehdy působil. A jak si tady vysvětluješ, že ten vztah vydržel už 20 let? Já bych řekl, že nejen vydržel, on dokonce vyzrál a to si myslím, že je ten klíč k úspěchu, že se nám dařilo na tom vztahu průběžně pracovat. Dostali jsme se na nejlepší mezinárodní standard z hlediska toho, jak máme nastaven inflační cíl. Velmi jsme pokročili v komunikační otevřenosti měnové politiky a naprosto zásadním způsobem jsme zdokonalili naše prognostické nástroje. Dá se tedy říct takhle po 20 letech, že skutečně tento režim provádění měnové politiky obstál celosvětově třeba? Já myslím, že obstál a dokonce vlastně přežil těžkou zkoušku v podobě světové finanční, ekonomické a následně evropské dluhové krize. My jsme vlastně v konečném důsledku museli přijmout nestandardní opatření v podobě našeho kurzového závazku, který jsme ukončili teprve v loňském roce. Bylo to vlastně
opatření nové a relativně nepopulární, ale nakonec vlastně splnilo svůj účel a myslím si, že dlouhodobě podpořilo důvěryhodnost toho režimu cílování inflace a vytvořilo nám vlastně dobrou výchozí pozici do dalších let. Dá se říct, že země, která jednou cílování inflace zavede, tak už z něj nevystoupí? Zatím to tak je. Já jsem říkal, že fixní kurzy trpí tou vysokou rozvodovostí, ale jak ukázal v jednom ze svých nedávných článků ekonom z Berkeley Andrew Rose, tak vlastně žádná centrální banka neopustila cílování inflace s výjimkou Slovenska, které vstoupilo do eurozóny, takže tam je vlastně naopak ta rozvodovost minimální. Tu analogii vlastně k manželství bychom mohli uzavřít možná zamyšlením se nad tím, jaké výzvy pro režim cílování inflace čekají do budoucna. Tou hlavní výzvou, kterou řešíme v posledních několika letech, je nalezení správného vztahu mezi měnovou politikou a finanční stabilitou. Ty provazby v čase sílí mimo jiné díky tomu, že stále větší váhu v inflaci získávají ceny nových nemovitostí, které jsou zároveň významnou veličinou pro finanční stabilitu. Ale na druhou stranu se snažíme ta pravidla vzájemného soužití nalajnovat zhruba tak, že pro měnovou politiku je finanční stabilita vítanou milou sousedkou, která občas přijde na večeři, ale neměla by být příliš v uvozovkách vlezlá, aby začala příliš zasahovat do toho samotného měnově politického rozhodování. Tomáši, já ti děkuju za rozhovor. Já taky děkuju.